Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak já nemůžu ani otevřít svůj telefon. Pokud se nepletu... Tak jo, budem potřebovat asi dva staky schodů minimálně. Jakých? Jeden stak břízovýho a dva staky dubovýho. Jo. Tohle bude hodně pracná stavba. Klusák, klusák, já jsem Insulant.cz a vítám tě u dnešního videa. Samozřejmě vítám i všechny Gorovy příznivce. Ahoj, ahoj. A dneska už je to, bratru, myslím, třetí díl z našeho společného multiplayeru. A tamhle vidím slepičku, naší SPLP slepičku, kterou jsem si pojmenoval. Strávil jsem nad tím, bratru, dobrých 10 minut. Jo, teďka před natáčením. Abych udělal vlastně úplný nic, protože to, co jsem udělat chtěl, se mi stejně nepovedlo. Tak ukaž chat. No, je tam prostě taková hromada příkazů a už to na ní nejde dál. Prostě tadyhle to jsem se snažil trošku přenastavit, ale tak nepovedlo se mi to, když to skončilo tak, že jsem teleportoval tadyhle všechny ty kuřata k nám, takže tu máme asi 200 kuřátek, no. Tak, no, včera si pouští stopky, dneska máme úterý 6. prosince, půl 6. odpoledne na večer. Tak jo. Čili stopky běží a to portování dokonce ani nějakých 30 kuřat nepřežilo, že to se nám tady přepaluje. To se hodí, no. A tady jedno kuře, ho tam nechám uvnitř, tady ho tam i naházím tu ten bordel, tuto stav. Jo, my vlastně potřebujeme 8 lulu. 54 jabre, to je jablek. Tak jo, dneska já už teda mám vyrobený design pro oba dva baráky, ať už by to bylo v savaně, poušti nebo tadyhle normálně ve forestu. Si řekni ty, Goro, kde bys chtěl bydlet. V savaně, kde je víc prostoru, nebo tadyhle v těch hornatých prostorách, kde se blbě staví. A nebo tady v planinách. Jo, to je taky možnost, akorát tam mi trošku vadí to, jak je to rozlehlý. Vlastně tadyhle se musíš vejít do toho prostoru a je to jako větší legrace. Je to víc zapadlý a takový zajímavý styl. Ale jako na těch planinách to taky nevadí. Jo, jo, už vím, co je ten problém. Posekání té trávy mě docela štve. Máme vodu. Jasně, no. Si řekni. Mně je to jedno. Jak to dalo ty planiny? Jo, tak jo. Tak víš co, nemusíme mít jenom jeden baráček, další může být třeba tady na kopci, další může být v savaně. Tak já bych to asi udělal, mě to napadlo, že jo, že tadyhle to teda samozřejmě zaděláme a nějak zrovna. Tadyhle by byl jeden barák, druhý by byl tadyhle v té, sorry, druhý by byl tadyhle v té savaně, pardon, já to tadyhle přenastavím rychle. Aby to tady neotravoval, to je se mlátíme, nebo spíš já mlátím jeho. A je to byl tak. Tak, fajn. Už se nemůžem mlátit, doufám. Ježíš, doháj, tak můžem, tak počkej. To je nějaký divný. A je to byl, tak save and restart. Restartujem server, pardon. No. To nefungovalo. Trošku faily? No, trošku faily, no. To jsem měl nastavit ještě před hrou. Tak jo, už to pomalu nabíjá. Co? Ne. Už to běží? Jo, už. Tak jo, refresh, no tak si. To už tam můžem, tak jo. Máš kliku vypravit. Tak jo. Tak jo, já jsem tady. Okay. Už taky, já už do sebe martit nemůžem. Dobrý, fajn. A já bych asi nejdřív skácel nějaký stromy, protože ty budou hodně třeba na tu stavbu a my toho moc nemáme, myslím. Tak jaký stromy? Normální břízu a pokud budeme stavit tadyhle na planinách, tak břízu a hodně toho, jak se tomu říká, tady do toho dubového dřeva. Okay. Tak tadyhle máme stak a půl a nějakou břízu. Já bych asi ještě něco skácel. Tak já se najím. Tak. Já chci se pokazit, jak tam do sebe budete mít v rohu Pepu v pohled. Jo jo. Pokud já z neznámého důvodu neúplnu nahrávání. Akorát bych stejně potom nahrával dál, že jo, akorát bych spojil videa, akorát Goro by potom měl problém
aby to nějak solvil dohromady, aby to dávalo smysl, a ne aby najednou ten můj pohled byl zhruba, řekněme, o půl minuty posunutý. Tak jo. Mám říza. Pacej se. Tak dobrý. Hele, já už mám sekeru high. Tak jo. Já se jdu udělat ironovou. A jo, ok, jak se jdem vyspat. Co jiného nám zbývá. No. Tak. To je a dobré, už to není buk. To je dobrý pohled, to se mi líbí tadyhle to. Přesně tuto. Napad slunce. Fajn, tak. Fajn. A tady vlastně vypekli kuřátka, to hodím sem spolu s ostatním bordelem. Mám pouštatku přízi. Bude stačit? No, taky si myslím. Jo, tak jo, já myslím, že už bychom rovnou mohli počkat, kolik máme Andesitu. Andesit potřebuji taky. 20 Andesitu. Počkej, počkej. Kde byla ta... Víš, kde je ta trhlina? Ups, ježiši. Dřevo, co nabral. Máme. Všechno, co máme. A... Trhlinu si nepamatuju, kde byla. Tak to je blbý. Ale můžu zkusit najít. Počkej, já můžu zkusit najít. Hodila by se, no. A co tam potřebuješ? Potřebujem to místo kvůli tomu, že vím, že tam byl andezit a ten docela potřeboval tu stavbu. A už třeba to udělám snáš. To ani nemusíš hledat, já si tady vezmu tohleto, tuto stav a udělám to, co potřebujem. Tadyhle tyčky. Tak. Prsk. Andezit, tak to je takový šedivý. Jo, to je takový to šedivý. Tak. Dobrý, to by bylo. Já tadyhle udělám něco. My jsme to měli rovnou prostě. Šup tohle to pryč, dva redstone. Nějaký andezit jsem našel. Jo, to vám. Já udělám rovnou X-ray. X-ray? No já nám rovnou udělám X-ray, protože... Jak se dělal? Máme... Normálně. Počkej, jen roz dva, ukážu jo, hnedka. Jo, ne, ježiš, proč dělám pistoň, já jsem budu slušnej. Já nepotřebuji pistoň vlastně, stačí dva redstone bloky. Já jsem dělal pistoň, já jsem... To funguje? To mám pocit, že už nefunguje, ne? Ten funguje pořád. Tohle je nohyky. Tak a tadyhle slezu dolů, trošku se hitnu. Tadyhle se zahrabu. A mi měl fungovat furt, co jsem teda viděl. Ale byla to nějaká starší verze? Já mám pocit, že tady to už někdo od 1.8 nefunguje. Jo a jo, fakt, už to nejde položit. Ne! Noha je... Škoda. Tak zkusím ten druhý způsob. Jaký? Ten přes pistony. No to myslím, že taky nefunguje. To myslím, že stalo fungovat ještě dřív. Ježiši. Si děláš srandu. Ne. To už není možný. Jak potom máme najít tu kejvku? Samozřejmě podívat se zpátky do videí, jo, ale to je takový trošku přijde blbý. To byl s tom šup. Otevřít inventář, udělat si táčku. Mám pro tebe dalších 56 andezitů. Jo, to se hodí. Abych se taky mohl najíst, páči, jak brzo chcípnu. To snad ne. Jak to je? Jo, aha, já musím tady zničit asi tu trávu, ne? Jo, už to jde. Tak jo. Šup, šup. Já budu potřebovat tvoji, no vlastně nepotřebu. A kde jsi? A tady jsi. Vedle tebe. Můžeš tu páčku posunout o blok dál a zkusit mě chytit dovnitř. Tak to, tak nic, no. Je to zajímavé, jak se regeneruje a zároveň cípám. Škoda, že to nefunguje. Prčic. Ne, tady máš teda andezit. Tak to je. Jo, já už mám sobě, dík. Tak já to tadyhle zadělám. Já to tady nehyzní přírodu. To zničím a vrátím. Tady je pepíku. Tak jo. Jo, tak asi můžeme začít stavět. Základní půdorys. Co? Ne, já jsem tam ten andes nedotěžil, čili já si to dělá krumpláč a jdu pokračovat. Jo, aha, okej. Okay. A ti klidně můžu
já ti klidně můžu dát, já mám ještě jeden úplně novej. Dobře, já už jsem se udělal. Jo, okay. Tadyhle vrátím, jsem názem, to asi. Já jsem udělal z toho zpátky redstone. Já jsem mrknu na můj Pocket Edition, kde jsem robil ten domeček. A mrknu se, jak vypadal. Se nepamatuju, jaký to mělo rozměry. Nicméně tohle potřebuju, tohle a tohle. Co? Teď to nějak buguje. Ještě jednou? Tak to nevím, čím to je. To byl zase. Tak to nevím, člověče, čím to je. Úplně takový zvuky, jako nějaký praskání tam bylo. U mě? No. A nerozumím jo, tak ani to je... slovo. Jo, tak dobrý, tak já už to hnedka zastavím, ten problém. A co to bylo? Tak, už lepší? Jo. Už lepší. Jo, tak já ještě zkusím něco vyřešit. To bylo tím, že já jsem si na telefonu zbytečně zatížil rámku. Jo. Já tadyhle jdu vypnout pár věcí. Tak. Tak. Tenhle. Fajn. To by se měl zrychlit. Zrychlit, jak se tomu říká, no prostě aktivita. To byl boss taky, ale to je jedno. Tak. Je to teda 3x3 jenom, což není moc velký, ale já myslím, že na začátek to stačí. Kde to chceš prdnout, ten barák? Něco vymysli. Je to tvůj barák, tvůj projekt, tak. Jo, jasně no. Já bych to asi hodil tadyhle sem, tak tady je to nejhezčí a tady to zarovnáme. Škoda, že nejsem v tom Evo. Ten jiný hře, kde vlastně stačí jenom podržet pravý tlačítko, no tadyhle by se to udělalo celý samo, že by se zaplnila hlína místo, abych tady pořád poskakoval a vyplňoval to ručně. Jasně. To je bylo dobrý, no. Jo, bylo. Tak to tady očistíme od té vody, no od té vody blbnu zase od strávy. Už jsem fakt nějaký jako trošku máklej. Tak, tady na to. Rovnáme. Do ultrasymetrické roviny, to nejhustnější, co můžu udělat. Časem se upraví. Ježi. To jo, jo, časem jo. Pomohl bys mi, poněvadž mě by se hodilo to mít jako co nejrychleji. Abych řešil na ten Underhead, už se můžeš vykašlat, poněvadž za story ho potřebovat nebudem. Natěžil jsem ti další přes dva stacky. Aha, uf, okej, okay, já se nestěžu. 3, 4 a mám další, vždycky někdo ho je hodně. Tak já jsem to tady do nějak zarovnal, řekněme, nebo ne zarovnal, ale udělal ten oblouk, prostě kudy to povede, to zarovnání, až to budu mít hotový, právě, aha, tak nic, právě teď, plesk. Jeden. Fajn, takhle můžeme začít stavět a začneme stavit. Tady byl ten vchod zadní. Podívat ten zadní vchod. Aby šajnuje do toho. Čekej. Takže řeknu. Tady. Tohle a tohle je tvoje. Ježiši. Uf. Takový velký ožisko jsem tam našel. Jo, fajn. Vlastně půlka klumpáče, píč. Tak jo. No, tady nebude ten stup. 1, 2, 3, řekni tady. Raz, mezerník, teda mezera, sloup, který můžu rovnou postavit. Takhle zrovna ne. Raz, no tak do háje. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři, mezera a dalších raz, dva, tři. Takhle to pojede celou dobu. Je na druhou stranu. Raz, dva, tři. Vy nás ale zásobujete, pane Karfík. To víš. Zásoby musí být. Jo. 1, 2, 3, počkejte, já se radši podívám, protože jsem si na 98% jistý, jsem to postavil blbě. A že tadyhle má být, že to má být vnitřní. Já vím, že teďka jako mluvím úplný nesmysl, jo, ale pro mě to prostě všechno dává logiku, akorát nevím, jak to popsat. 1, 2, 3. Raz, dva, tři. No tak.
Blbý maso. Tak, nažer se. Tak, tadyhle si zalezu. Tři. Budu chvíli sticha, pať se to silně. Už zase? Jo. Už dobrý, už dobrý. Takže samozřejmě já jsem pravdu, zvoral jsem to. Ne, nezvoral. Víš, já jsem to opravdu udělal tak malý. To není asi, možný. Asi je? Uf. No tak jako sice to má 3 patra, jo, skoro, ale je to teda menší, než jsem čekal. Tak. Jsou to 3 mezery, fajn, dobrý. Takhle budou tady ty 3 mezery všude, jo, takže. Okay. No tak. Tohle dám pryč. Bych mohl držet pravý tlačítko, jako za starých časů. Na osmičce, Andřejiv. Šup. A poslední. Poslední dva sloupy. Prsk. A raz, dva, tři. A raz, dva, tři, tadyhle. A za sebe noc. Tak. Uf, aha, okej. Okay. Já už spím. A přesně na tebe. Jsme se portili oba dva navzájem, teda se jako současně. Ne, já jsem portnul tebe, aha. Okej. Okay. A můžeme to teda tadyhle začít stavět. Je to teda uvnitř, myslím. Jo. Tak, já nebudu ani otevřít svůj telefon. Pokud se nepletu... Tak jo, budem potřebovat asi dva staky schodů minimálně. Jakých? Jeden stak břízovýho a dva staky dubovýho. Jo. Mhm, tohle bude hodně pracná stavba. Co jsem teďka se podíval, jsem zjistil, že je to totiž celý ze schodů, žádný stěny, jenom schody. Tak nechceš udělat stěny místo toho? Ne, ono to vypadá celkem hezky ve výsledku. Akorát to sežere hodně věcí. Už bych se asi měl najíst, páči, jak brzo chci být. Jo, já zase měl tohleto. Čup. Tak. Mimochodem přidal jsem sem plugin a to je InfC, aby jsme si s Gorem viděli do inventáře a nemuseli k sobě chodit, pokud chcem přemysťovat itemy, nebo si navzájem jako prorazovat a dávat ty věci. A nebo to netrvalo tak dlouho a do... No, taky tak, no. Pečit se a to tady skupu. Nažeru se. Raz, dva, tři. Když... Já jsem nesprintoval bez ho. Tak. Prostě nejsi naší způsob, dobrý, pilíře bych měl, teďka si jdu pro hlínu, kterou už mám u sebe. Jo? Já se zase nažeru. Kolik máš? Jdem, dva a tři čtvrtě staku, já to zatím tadyhle vyplním, pak to celý zničím a předělám to na normální podlahu a teďka se s tím budu nějak kafrat a prostě to tadyhle zadělám. Natvrdo. Tím bordelem, co mám u sebe. Šup. Dobrý. Mrkni se do čestky, jestli tam náhodou není ještě nějaká hlína, poněž by se nám to celkem hodilo. OK. Tak. Ještě tadyhle to zadělám. Jo, počkat, to bych si mohl vzít tady na to dřevo. 19. Jo, to moc není, ale tak aspoň něco. Vítej. Tak. Tady máš. Dík. Tak to zadělám. Však by nečekal, že někdy bude nedostatek hlíny. Už zaš tady. Právě. Prdnem to tam hezky, tadyhle to zadělám nějak, ať to vypadá pokud možno přirozenějc. Tak, tady to trošku spáchnu. Tak to by šlo, jo, tadyhle ten roh se mi nelíbí. Tak, takhle.
Tak dobrý. Nějak bych to tady měl udělaný, pokud možno přirozenějíc. A já mám teda ten krafťák, tak já ho sem rovnou hodím někam doprostřed. Že tady bych měl ty sloupy udělat taky doprostřed. Šup. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A to tady to teda nechám jenom na raz, dva, tři. Že tady si nejsem jistý, jak je to vysoký. Fajn. Tak. Tohle. Tak jo, to by bylo, ještě tady na poslední. Tak, crafting uprostřed jako nějaká magická věc. Tadyhle uděláme dveře a asi možná teď ještě natěžit nějaký dřevo, poněvadž ho bude třeba opravdu mnohem víc, než jsem očekával. A který? Obojí, to je jedno. Ale nejlíp toto, normální. OK. Tak jo, já se zase mrknu, to takhle čeknu. No tak, onevři se. Já jsem neschopný. Se podívám na Skype, protože aby to nelagovalo. Protože aby, jasně. Moje logika, já se tady mrknu ty fotky. Tak, dobrý. To už máme. Takhle to vypadá, tak jo. Jak to vypadá zepředu. To je celý barák. Zepředu to vypadá takhle. Jo, aha, takže tadyhle ještě nástavba. Nejsem si jistý, kolik bloků široká. Myslím, že taky dva nebo tři. Jo, já nevím, třeba máš nějak počkat. Co jsi řeším. Už nic. Tak. Já se mrknu. Jo, dva. Mrý, dva, tadyhle přepážka na tím balkonek, tak jo. Aha, to bude tadyhle. Chcete tady. Raz, dva, tři. A co se děje? No nic, já jsem sbíral semínka a tady se jich najednou 50 válí po zemi. Aha. A nevím, kde se tady vzali. Zajímavý, no. Já si nechám ten svůj telefon otevřený. Ač jinak to ještě dneska nedodělám. Tady já těžím toho klasický dřevo, jo? Jo, to se hodí. To ber. To určitě ber, to vypadá takhle. Tak jo. To bych měl, takže ještě tadyhle čtvrtý. 4, 5. A tadyhle to samý. Dobrý. Překáží tadyhle kabely. Se najím. Tak. Co máš dobrýho? Nic, já myslím jako ve hře, víš. Aha, já myslím v reálu. Jasně, no. Tak já ti ještě seberu nějaký dřevo. Ups, já jsem se. Tak, díky. On se to hodí docela dost. Můžeš si vzít další, jestli chceš. Ne, v pohodě, zatím nepotřebuju. No, jenom, že jsem tady teďka skácel dva velký stromy, takže... Aha. Okej. Okay. Padá to hodně. Můžeš si vzít i ty jabka. Asi nemáš nějakou hlínu. Hlínu ne. Nevadí, já si nakopu tadyhle. Ty krása. Takže právě těžím nějak rychlejc, zajímavý. No. To mi snad jenom připadá. Nějaká žádný speedway nemá. Mám z tak surovýho. Jak ty chceš, mám z tak surovýho dřeva. Oh, díky. Jak chceš si ty jabka? Nechci. No, nepotřebu. Je to taky jako tak, jídlo. No. Jasně no, ale já nějaký jídlo mám. Já jsem tady totiž teďka za tou savanou našel další klasický les tady. Jsou tu aj dva koně. Taková pěkná řeka, tady to je docela pěkný. Jo, to se mi líbí. To by mohlo být dobrý místo na nějaký další barák. Je to na souřadnicích tady těch. Máme je ve videu, takže... Okay. Chceš ještě nějaký dřevo? Asi ne. Nebo jako jo, hodí se, ale jakože ho nepotřebuji si obrát teďka. Ale určitě nějaký natěž. Ok. Každý měl si za chvilku praskne sekirka. Nevadí. Ne, do prčic jsem to postavil. Tak, fajn. Tadyhle můžeme začít pracovat.
šup sem, šup tam, tadyhle to nahoře zadělám. Tadyhle to dám ještě hovno k vejš. Šup. Do severu skočím dolů. Tadyhle to dám všude. Mimochodem, proč je to takhle vysoko, je kvůli tomu, že tadyhle mezi tím ještě budou ploty klasický. Jo, takže určitě vem hodně dřeva, protože je již 15 minut. Takže tady bude. Jestli chceš, mám 46, takže si zase můžeš vzít. Jo, ok, tak si o tom vezmu. Asi ještě další dva staky, no. Já nevím, kolik na to, na tenhle barák dohromady spotřebujem, ale řekl bych, že to bude kolem tak 8 staků dřeva surovýho. A víš, co jsem našel? Co? Rufford Forest a Flower Forest. Mhm. To je dobrý, ale ten jsem, právě proto jsem tady chtěl bydlet, protože už jsme tam měli předtím, víš? Jo. Flower Forest, nevím, jestli jsem tam viděl, ale vím, že ten Rufford Forest jsem měl vyskrýnovaný a tam jsme končili u prvního dílu a začínali u druhého, myslím. My jsou hnedka vedle tak. Sebe tady. Já vím, no. A? To bylo právě zhruba 5 biomů dohromady. A v tom Flower tak. Forestu je celkem hluboká trhlina. Aha. Tak to je dobrý. Trhlina. Zde ukážu souřadnice. A ne takhle. Tak, tam jsou řadice. A... Tak mu si to vřízení schody. Prsk. Kam jsem si to pod... Vřízení schody. Tohle. Vracím se. Tak. OK. Jirkož bude noc. Tohle předělám. Mhm. Tohle předělám, pač to má být, myslím, takhle. Opět čeknu pravdu. Jak je tomu doopravdy. Tohle, tohle, a tady máš jídlo. Jo, dík. Teďka chvíli nebudu hejbat, páč se tady chci na něco podívat. Tak se pojď vyspat, ale. OK. Rád bych, aby tady bouchnul creeper. Šup. Tak. Tak. Stejno. Tak. Jsem ti zabral postel, ve který jsi spal předevšlou noc, ty. To je jedno. Když si myslím. Kuře. Tak. Jako by jich tu nebylo málo. Ale malý kuře. Další malý kuře. Aha. Tak. Tady další malý kuře. A tady to je tvůj projekt, čili já si se půjdu někam podívat. Tak. Počkej, ty chceš teda bydlet nakonec sám. Ne. Ale já se chci podívat. No. Ok. Pojď, pohodě. Třeba. Tak. A jenhle. Tam dohromady, co nejrychlejc, nejdřív ty dubový schody, potom to ostatní. Tyhle to nechám, tady bude něco jinýho. Chci ti pohledat, co se mi podaří najít v lesnici. Tadyhle uprostřed to bude dutý a důvod, proč jsem hledal tady to místo, je, že nejspíš tady potom udělám takovou střížku a skrz tudy. Tadyhle vlastně celý tohle bude dutý a tudy to povede do té skály, potom někam dolů. A tam budeme mít všechny slepice, zvířata a podobně, prostě farmičku. Mm-hmm. Tak. Schody bych měl ve spod a ještě nahoru. Jo, ještě tadyhle nemám. Ježiši, to bude práce. Jsem to trošku přehnal s tím projektem. Když si teďka uvědomím, jak je to strašně těžký. To bude možná nějaký nadkový. Tak takový dvě hodiny. Dneska. No to ne, že to taky není možný. Vzhledem tomu, že za 10 minut se mi vypne počítač. Tak, tohle to tady ne. Ne, nebudu dávat dám. Tady našel takhle. Jsem krávy. Jo, fajn. Sem dám. Jsou to také blízko, tak z toho 150 boků od baráku. No, to je fajn. A králice. To jde, to jde. Tadyhle ještě teda dám. Jinou stav, to mi mělo být, myslím, takhle. To už je jedno, jak to tady bude vypadat. Tady na tom to rykne sejde. Bude takhle. Tadyhle budou ploty, takže to si zase udělám. Tohle předělám. Styky. A našel jsem boře. Jsem neschopný člověk. Proč? No, protože jsem se málem zabil. Aha, ale už tam máme něco. To je celkem velký moře, to bylo to. Jo, jo, já to jenom udělám.
Já tam udělám fence. Možná jsem jich mohl udělat trošičku míň. Trošičku vodost míň. Tak, a ty nasázím takhle nahoru všude. A tadyhle teda nebudu dávat. Tadyhle všude nahoře to bude. Jako designový prvek. Aha, ta pouš není moc. Víš, co jsem zjistil? No co? Že ta pouš není moc velká. Tak je velká. Z jedné strany jsou hory, z druhé moře, potom savana a potom ten náš les. A z jedné strany vidím na druhou. Takže ta není moc velká ta poušť. No, to nevadí. Ale jsou to celkem pěkný hory. S vodopádama. Fajn. Aspoň něco tam je, jo. Nebo třemíček, no stačí něco. Tak já to tadyhle zadělám. Ještě dodělám ty schody. Tady by se docela dobře udělal z tohohle padák. Ty krása. Wow. Jsi tam našel nějakou skálu? No, a jsou v ní jakoby takový, jak to mám říct, po jeskyně. A ty by se proskly a rozhodu se to prokopal, tak máme pěknou horskou základnu. No, však. Tak možná tam uděláme nějakou cestu nedrem. Potom, no, za nějakou další dobu. Není potřeba nedrem, jsem tak 200 baráku, 200 bloků od baráku, takže pro mě nedr není potřeba. No víš co, abych tomu udělal v obojí jak cestu nedrem, tak i normálně světem, že ono to potom vypadá líp. My v tom nedru aspoň budeme mít nějakou práci zase. Jasně. A v tom normálním světě si budeme moci vyhrát s tou další cestičkou. No. Ka nedr bych udělal roty. Věci, co budou dát třeba přes 1000 bloků. No, to asi moc takových věcí nebude, ale samozřejmě nějaký budou. No, mesabája, už... nebo třeba z jiný bájů. Tak jo, teďka musím udělat otevřený ploty. Další les. Tenhle. Další klasický les. Máš nějakou břízu? Ne, a tady budu na sebe klasického les, takže můžu kdykoliv natěžit. Počkej, tak já si natěžím, já mám tadyhle doslova hnedka za oknem, ještě nehotovím. Tak. Protože to bude patřit sem. Tadyhle. A tadyhle. A tam budou kytičky, takže já budu muset do sampandu. To asi hodím vedle spíš. Tam to vypadá líp. A co tam? Okýnka. Ale za 10 minut nám spadne server. No. Tak, já myslím, že to nevadí, že to stejně budu muset končit ještě předtím. 31 minut máme. No, to je tak akorát. Teď ještě udělám pár věcí a ukončíme to. A sem hodím další stack jablek. Já si ho můžu podělat sám. Hele, kráva. To je fajn, že to je kráva. Já počkej, ty jsi tam zasadil pole? No, takový provizorní. Aha. Ty jsi našel vesnici nějakou? Ne. Kuda. Víš, kvůli bramborám a markvím a víš co podobně. Další blbosti. Zkouším najít. Jsem na paninách, tak zkouším najít. Já jsem něco... Jo, postel jsem chtěl přestěhovat. Taky jsem chtěl tam do Swamplandu. A tady asi nebude. A víš, co jsem našel? Co? Birch Forest. Aha, víš, kde jsem? Kde? U toho našeho balího dřevěnýho baráčku. Teď ho tady vidím. Jsem to nějak obešel. Celý. To je ještě. Já jsem si říkal, tady je všechno propojený, no. Tak počkej. Vypálíme to akorát 8. Tadyhle není lomeno home, já jsem rád, že jsem to odstranil. Počkej, já nevím, kde je náš dům. Jo, tadyhle je Roof Forest, takže někde tam, jo, fajn. Tak. Dobrý, to mi bylo. Tadyhle můžu nechat vypíct. Já vím, že teďka si ulehčuju jako docela práci tím jumpováním, jo, ale na druhou stranu docela se to hodí a usnadní to práci. A není to cheat. Nic si tím nekybuješ. Přesně. Někdy urychlování taky jako dá se brát jako cheat, protože třeba na minihrách, že jo, ale to je zase něco jiného. Ale spíš, když si člověk vezme... A my nehráme na minihry. Právě. Ale když si člověk vezme to, že když hraješ, když, no to je jedno, já radši budu sticha, protože melu pořád akorát blbosti. Našel jsem tajku.
Jo? A je tam sníh? Ne. Ne. To je tam bez sněhu. Tak to snašel asi náš spawn. To ne. Protože tam to bylo poblíž. Tak. Jo, to je to průchod. Říkám, před chvilkou jsem minul ten náš dřevěný baráček. Jo. A jdu furt dozadu. Se mi nelíbí, tady možná je nepořádnej design. Tak. Tak jo. Čili tady jsme měli tohleto. Šup a šup. Tak dobrý. Tady asi zkraftím ještě něco. Jo, takže mám nakonec přebytečný fence bez vám. Mou se hodit. Tak super. No a někdy určitě. Tak a já z tadyhle toho dřeva udělám teda planky styky. No tady je zrovna nejvyšší stran. Tak a tohle dám sem. No a mezi to. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, myslím. 11, 2, 13, 14, tak. Pokud umím počítat, tak by to mělo krásně vyjít. No, co to je? Co? Krása, co to je? No, za první tady hoří les. A za druhý. Tak tam je někde láva. Jo, je tady láva. A za druhý. Tady je červená houba, velká. A ona roste nahoře, nahoře. Na kopci. Aha. To jsem ještě nikdy neviděl, ona je normálně pokrytá sněhem. What the fuck? Aha. No, o tom bude na video. To se může stát. To se může stát, pokud je dost vysoko. No je vysoko, na vrchol kopce. Jo prčit, já jsem neschopný, já jsem to tady blbě postavil, ten schod. Aha, schody tadyhle. Další Rufut Forest. Jak to, že neumím počítat? Mám. Raz, dva, tři, čtyři. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14. A měl to vyjít. Jo, dobrý, všelo to dobrý. Tak. Počítat umím. Aha. 10, počkat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. To by mělo akorát vyjít. Takhle, na okna hezky. Tak. Deep and close. V 5 minut. No, to je akorát, já za tři minuty se mi to vypne, takže já to klidně nechám vypnout, já to už nebudu obnovovat, na to kašlu. Tak, akorát to vyjde, fajn. Jo. Tak jo, základ baráku bychom měli. A zbytek asi doděláme příště, jo. Dobře, no. já se k tomu portnu, protože je stejně noc. Tak jo. Hej, já jsem neschopný, kašlu na to. Tak, fajn. Jsi tadyhle bych to ukončil. Já jsem tadyhle kus práce. Dobře, ty. Něco málo, no. To já bych řekl, že ten barák, pokud ho budeme dělat pořád, jakože asi ne, tam ho vidím iron. Neukončíme to takhle, tě vidět? Jo. Počkej, okay. A tady z toho dolů, takhle. Uh-huh. Vyspíš, no takhle třeba. Může? Jo. Tak jo, děkujeme, to právě však ukončíme, děkujeme za shlídnutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, doufáme, že se vám tady líbí ten baráček, co Pepa postavil. Příštím díle ho asi pravděpodobně doděláme, co myslíš? No spíš uděláme část příhemí, jo, ale... Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu, ahoj! Čau.